Na telku fakt nekoukám. Maximálně na zprávy a sport. A pak taky vlastně, když běží. Takže v podstatě furt. Knížky a čtení miluju. Akorát na to nemám moc čas. Vlastně si ani nepamatuju, kdy jsem naposled nějakou čet. Tohle jsem vařil sám. Podle kuchařky a YouTube. Jo, a teda základ mám od mámy, no, samozřejmě. Každý ráno cvičím. Nebo na to myslím, ale hodně intenzivně. Hele, víš co, ono po mně tak strašně jela, až mě to odradilo a nechala jsem jí bejt. Taky dost pomohlo, když na mě ječela, odpryskni ty uchyle! A pak jak přišel ten její borec. Jakou školu jste vystudoval? Žádnou, stejně by mi to k ničemu nebylo. Co bych za to teď dal? Jo, tak s tím ti poradím, hele, už měl takovej ženský, on bys nevěřil. Když teda počítám mámu, ta mě vždycky měla ráda. Segra ta mě nesnáší, ale taky je to holka, ne? No a pak ještě nějaký normální, ale ty o mě často ani nevěděli. Chuděry. Yes! Jsem na svý ideální váze! Většinou. Těch pár kilo navíc, to je na krásu. Jestli jsem někdy dostal od holky kopačky? Ne. Protože jsem vždycky tak bulel, že mě ty holky nakonec utěšovaly. A to pak už zase nejsou kopačky, ne? Nebo jo? No tak za prachy bych to teda nikdy nedělal. A pokud náhodou jo, tak bych rozhodně nešel pod 20 litrů. 15 maximálně. Ukaž. Ježíš, no tak takovýhle odpad jsem teda nikdy neposlouchal. Teda doufám, že si to nikdo nepamatuje, když tak řeknu, že to byla recese, nebo že to poslouchali všichni. Já nikdy nebluju. Skoro. Tohle je výjimka, která potvrzuje pravidlo. Ježiš, to je prase. Díky moc, že jste zčekovali tady to video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak určitě hoďte klasický thumbs up. Mrkněte i na donty.cz, od kterých mám tady tu super mikinu. Mají i další kousky, takže určitě to stojí za to navštívit jejich web. A to bude asi všechno. Mějte se krásně, já se na vás budu těšit u next videa. A zatím čus, bus, plus, kus. Ježišmarja. To zase celý. No nic, čau, mějte se. Woo!